Ty vole, už se spadl, začnu všichni řevat, vole. Ale vím si, že tady tohle z toho jako ovládáš skvadu, tak je to možná za... Jo jo, ale už je tady vidím na mapě dvojku, no. Ale tohle vypadá, že on, dívej se, to je můj kamarád na streamu tohle z toho. Tak jdeme za ním. Brzy do... Panáčku, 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 musíme náčku, zabíráme Ačko, nebo půjdeme na Cčko rovnou jako ražbí, nebo ražsí teda. Hala, grafika nevypadá tak jako špatně, má medium, i ta voda je pěkná. Ty vole, ty kulomety, jak to tady fičí, vole. Docela je dobrý. Ale mám tady jenom jednou sluchátku nasazený, takže bych nekřičel moc. Takže mám, když mám obě dvě sluchátka, můžu to mám tendenci křičet na všechny. Můžeš otvírat dveře, vole, to je pointa. Jediné, co mě tady potom chybí, tak jsou jízdní kola už. Jsou debil. Tě mi zařví, vole, já ti dám, vole, zařví. Můžeš mi říct, co mi tady dává, vole? Počkej, headkit. Ne, ježiš. Počkej, tyhle tě a střela od někud, vole, tak nešíleně. OK, zkusme to jako proběhnout. Ty vole, ty dřeva, to pojiští se míní. OK, OK, OK. Počkej, tam. Tamhle je, vidíte ho? Máš zle jeden. Tečko metky, tak já se uvažu. Jo, ale tak sníhlo jsem, že si to... Taková známá písnička, už si myslím. Někdo hodil smouk, děláš si prdel, no, ne? Počkej, tady se nedá vlít dovnitř, potřebuji do nějakého baráku vlít. Ty jo, hlavně vidím, když... Že já tam nahlazím granáty, mě, proč mi neříkáte, já tam hodím granáty, ty do takových míst, vole, ty úplně dělaný na granát, vole, ty prostě jdeš, hodíš tam, jebneš tam granátek, ještě jeden tady je, ne? Počkej, to jsou... Čelo, to snad ne, pestí se žere knedlíky, no, to by netka měl dostat, jo. Žádný knedlíky po dobu jednou měsíce, jo. To jako ne. To je docela dobrá sniperská pozice, vidíš, tak jako do lesíka. A tenkrát vyhráváme, člověk, dopojí se jeden ten, jak se jmenuje. Divák, vole, už začínáme vyhrávat v té hře. Jo, tam nevidím toho borce. Jo, tam vidím, ale jo, už. Vypadá to, že tu hejde. Long range kill? Že bych? Poká braníme celé. Čau, Michala, čau. Další kill. Docela dobrý, tyjo. Těch zvuků. Co slyší normálně? Další. Počkej, tam. Ne, pět. Ne, on to přesně věděl, on to přesně věděl, kde jsou ten hajzla, on to věděl. To je parchant. Já jsem ten tak mohl zničit, to by bylo tak nádherný, vole, to by bylo úplně do videa jak dělaný a ten parchant odejde, víš co? No já bych ho zastřelil, vole. Teď jsem naštvaný. To nevadí. Pokračujeme. Půjdeme si hrát na snipera, jo? Zkusme dobit zpátky Cčko. Když zaměřím, tak FPS mám v 60, když jsem se teďka díval, ale je otázka, co na tom pravdě, samozřejmě. Teď jsou jak Vietcong, vole. Hmm.
mistří z Bčka. Špatná pozice, pro snipera. Počkej, půjdem tady. Ty vole, tam borce, jo, to byl Koušev, myslím, že tam někdo skočil. Jo, hola. Kamo, co já tady dělám vůbec? Vůbec nevím, kde jsem, tyjo. Ber tank, klidně si vem tank. Si přežiju. Si spíš snažím přijít na to, kde jsou, tyjo. Ups, to bylo blízko. Můžete mi říct, proč máme obsazený Ačko, když je to přímo za náma? Kdo to vymýšlel, tyjo? To ní. Čelo, nesmíš to pokazit, teďka jsi pokazil tu hranici, takže rekord je 35 minut, než se objeví první komentář ohledně Lotra, jo? No okej. Okay. Tak to bude docela těžké překonávat, očividně. Jo, takže obsadí Ačko zpátky. Okay. Ale tak nějak mi jako chybí. Víš, co mi prostě chybí, kde jsou? Jsi z toho zmatený. Někdo tady je? Ne. Jo, někdo tady je. Čekaj. Já se nemůžu vymít, já jsou jediný, já jsou poslední. Vážně. To je debilní. Tak už máme i Cčko, dobrý, takže zbývá Bčko, ale možná oni budou točit na Cčko, takže já se tady někde zakempím a budu tady schovaný. Jak to čupí. Tohle není úplně ideální mapa pro jako odstřelovače, že? Jako... Kámo. Tohle není tak špatná pozice. Ještě si zalezu do křáku a normální Vietkong. Tak ne, no. Tak jsem si myslel, že bude Vietkong a nebude Vietkong. Ha, to je jediné místo, které, jak se dá dát, jo? Dobře. Tak, molotov koktejl máme. Jako granátek. A dobrý, zabil jsem dva, to se aspoň počítal, ale není to nic moc. Tak. Čekaj, proč tady neběžíme? To je můj, dobrý. Ale to asi vezmu mezi barákama, protože mám takový dojem, že tam má přesně už střílí. To vypadá, že jde náš tank. To není náš tank, vole. Ty vole. Ale myslíte, že mu bylo to něco udělat? Měj se, bo díky, že se stavil. Jenomže... Medvole, už tady začíná plamenomet, vole. Ale za chvilku vystoupil idioti z toho, no? Dívej se. Kam můžeš mi říct, že ten borec mi takhle sundal, vole? To ne, vole, to ne. Dej si medkit, vole. Zničili jsme tank.
My jsme spokojení. Nebo ne, zabili jsme posádku, tank jsme je zničili. Teďka běhneme do baráčku. Tak. Tak. Čistíš baráček, jo, v klídečku. Já jsem nemohl střílet, ty vole. Prostě nešlo. Deskvaty jsme tady, OK. Já jsem prostě jako mačkal nic, ty vole. Prostě nevystřelil parchant. Jakože co to je? Jsou mi věci. Akimov, mistr Akimov. Tak uvidíme, jak se bude jmenovat Akimov. Cože, oni ztratili lost? To ne. Nemohu dobít. To jim nenecháme. Když už, hele, ty vole, tam byly hnedka dva, kdybych měl sniper, tank. OK, vlevo tam je tank, diví se ani, parchant. Jakože, what? Prosím. Double kill, hello. Au. Haló? Co to bylo? To byla mina? Šmarža. Ty vole, jich tam moc na mě už. To je prostě uzergování, vole. To je můj. Počkej. Že je to můj? OK. Já se snažím přijít na to, kdo má ty granáty tady, jo? Ježišmarja, nebuď levý mi tam, vole. Můžem na Discord? Asi jo. Asi určitě bude to lepší. Tam se něco hýblo, vole, ne? Ha, my jsme poprvé vyhráli! Je to třetí hra, zničili jsme tankovou posádku a ještě jsme vyhráli, to tomu říkám úspěch, tyjo. Akorát jsme pátí. OK, dojdu do gamingu, tak počkejte, já se připojím na Discord za tím borcem. Čau. Ahoj. Super, tak. Ježiš, píš mi kolika z práce. Aha, on stahuje taky jen list a hází mu to chybu, tak to jde. Aha. Já jsem spíš taky, víš co, jako ty, až to vyjde, když si to zahrou a taky jsem spíš doufal, že mi to utáhne počítač. Jako jo, mám 22 až 25 FPS, to mi stačí.